Slavné vinařské domy staví své vinice na kvalitním podloží a na jižních svazích, aby zajistili své révě co nejvíce slunečního svitu a výsledné víno bylo plné osobitého charakteru a vůně. V rezidenčním projektu Císařská vinice na jižních svazích pod parkem Ladronka v Praze 5 vám představujeme zdravé bydlení nové generace, pro které jsme zvolili označení Grand Cru Living s cílem nabídnout prémiové, dokonalé bydlení. Rezidenční soubor Císařská vinice se nachází na sluncem zalitém jižním svahu Prahy 5 na Císařce, kousek od známého volnočasového parku Ladronka. Zde si naplno vychutnáte výhledy a klid této lokality, která je výjimečná také svou dostupností. Za pár minut se můžete procházet na Hradčanech nebo odpalovat na fairwayích golfklubu Praha Motol. Architektem celého rezidenčního souboru, který zahrnuje 7 vil a 2 bytové domy s 69 byty a několika prostory pro komerční využití, je známý pražský ateliér Podlipný Sladký architekti. Jejich architektura a řešení vnitřního prostoru propojuje váš domov s okolím a zároveň vám zajišťuje maximální míru soukromí. O návrh interiéru se postarali designéři Michal Froněk a Jan Němeček ze studia Olgoj Chorchoj. Na Císařské vinici čerstvý vzduch zajistí řízené větrání s rekuperací, k tepelné pohodě dopomáhají také venkovní žaluzie a technologická novinka chlazení a topení stropy s použitím aktivovaného betonového jádra. K bytu patří i výhled, k domu zahrada, k celému rezidenčnímu souboru také veřejný prostor. Oslovili jsme tedy známého krajináře a zahradního architekta Ferdinanda Lefflera z ateliéru Flera, aby jej pro vás navrhl tak, abyste měli krásný, každodenní výhled, funkční zahradu a park, ve kterém budete rádi trávit volný čas. Grand Cru Living z lásky k dokonalosti.